Když bych vzal svatbu, ptal se mě, jo, nějaký účastník říkal, hele, že se bude jako ženit, že jo, nebo budou se brát s partnerkou, ale že se možná rozejdou ještě dřív, než se vezmou, že se dohadují ohledně svatby. Tak já jsem říkal, hele, za mě to, co třeba funguje v mediaci opravdu, jako dejte si ty věci, které potřebujete projednat ohledně té svatby, dejte je na papír a každý zvlášť, ale dejte váhu těm, jak moc jsou ty věci pro vás důležitý. Umím si představit, když jsem introvertní holčina s menší rodinou z Moravy, tak chci prostě svatbu pod stromem, kde jsem jako strávila celé dětství, jsou tam třeba pohřbený nějaký mý předci a chci to prostě tam, že to místo miluju a to je pro mě priorita a má to jako velkou váhu. Takže ten cíl má být prostě takový to smart, prostě úplně konkrétní věc, tak aby se dala i jako měřit a jako, abych si to mohl v tom seznamu jako odškrtnout. Ne, nemusí to být smart, ať nebo já tomu rozumím, to je ještě z takového toho manažerského prostředí, ale měl bych tam mít konkrétní jako věc a konkrétní věc. Samozřejmě jako když já jsem zase extrovertní kluk z Prahy a byl jsem na 30 svatbách svých všech jako spolužáků, tak já chci, abych jako tyhle lidi, když oni pozvali mě, abych mohl pozvat je. Jo, a když mám velkou rodinu, jo, jsem z 5 jako sourozenců, nebo můj táta je z 5 sourozenců, máma z 5, no, tak než pozveme celou rodinu, to už bude jenom základní rodina 100 lidí. Teď když pozvu 30 kamarádů s manželkama, tak to je 60 lidí plus jejich děti, tak to jsme třeba na 200 jako lidech. Jo. A už je svatba indického stylu. Jasně, a někdo řekne, to je 200 lidí, na to zapomeň. Jo. A teď je, jak budeš filtrovat ty kamarády? Jo, oni tě všichni pozvali, bude divný, když pozveš jich 10 a těch 15 řekne, počkej, tak jestli pozvala nás, ne? Tyjo, to, co to je? Jako, jo. Tak samozřejmě, jo, ale když ta partnerka řekne, hele, OK, jestli chceš velkou svatbu, takhle bude na Moravě. Ty lidi budou muset přijet sem, ať si zaplatí ubytování. Pro ní je samozřejmě důležité, aby ta svatba byla menší, protože má radši menší svatby. Ale není to tak vážný důvod, abych si tě nevzala. Ale chci to, jo, takže pokud... Takže tam jsou nějaké priority, jo, pro ženu a priority pro muže. Byla ta položka prioritní, až váha jako 40 a zároveň teda, jo, v tom cvičení jsou očkálovaný i bodově, aby se to dalo matematicky měřit. A vidí, že pro toho muže, takže pokud by třeba tady ona udělala ústupek, že to bude někde na Moravě, nebo na půl cesty, nedej bože, v Jihlavě, jo, tak ona v fúzovkách z toho vytěží matematicky 2000, ty 800, a to je to, jak jsem říkal. Tady ten kompromis nedává smysl, protože ona získá, nebo ty získáš jako muž 800 bodů, ale ona ztratí 2000, takže pokud jste rodina nebo firma, tak přestože jste, ty kdyby si ustoupil, tak ona mohla získat 4000, ty sice nula, což může být psychologicky nepříjemný, ale pořád máte vyšší hodnotu, než když půjdete na kompromis. Takže tady ten kompromis není dobrý a zároveň pokud já tam dostanu svoji prioritu, že chci, aby to byla velká svatba, tak jsme vytěžili v matematice 8000 bodů. Pokud uděláme oba kompromis, tak máme 2800, 5600 a nechali jsme tam, říká se tomu leaving money on the table efekt, jako vlastně, že necháš tu hodnotu ležet na stole a nikdo si ji nevezme, protože tam najednou zůstane jako nějaká matematická hodnota, kterou nikdo nevytěží. To je chyba. Nebo to je škoda, jo. A takhle, když ty firmy interně tvrdě vyjednávají, tak tam tak přesně zůstávají ležet ty jako nějaká hodnota, kterou nikdo nesebere, paradoxně. Jo? Takže tady je potřeba být kooperativní a víc si vstříct v těch prioritách, ale zároveň tvrdej trvat na té prioritě. Takže třeba skvělá otázka je, za jakých podmínek to může být velká svatba. A to je zase ta technika, dejte jim, co chtějí za vašich podmínek. Můžu říct, hele, jo, prachy, ideálně, když to uhradíš ty. Ty zase může říct, no tak tradice velí, že tohle hradí nevěsta, tohle muž. Já můžu říct, hele, tak pojďme na kompromis, fúzovka kompromis, tak si pojďme každý uhradit svoje hosty. Jestli ty chceš 200 hostů, tak zaplatí jídlo a pití za 200 a zaplatím za svých 20. Já můžu říct, hele, to je fér. Jo, a to je to, když ta položka je distributivní, tak vlastně tady je vidět 1200, 1200, budeme, jak to bude vidět. Jo, a vlastně tady se ta hodnota nevytrácí. Tady ale kdo umí třeba líp argumentovat a umí ty položky nějak šikovně propojit, tak někdy převáží třeba, že řekne, že větší část hradí muž, jo? Že ta žena řekne, hele, tak ale máš tam víc lidí, tak větší část hradíš ty. A nemusí to být podle nějakého objektivního poměru vzhledem k hostům. A ona z toho vytěží 1800, ty 600, furt je tam ta hodnota 2400, takže hodnota se nevytrácí, ale já na tom ve výsledku pak budu o trochu líp. No, a tam už záleží, jak ty lidi třeba umějí vyjednávat jako mile a efektivně, protože to, co se ukazuje, ten win-win nemusí být vždycky matematický, ale jako psychologický, jako zažít s někým win-win. Jo, to, mě to přijde s váma. Jo. Ale někdo mě lákal do podcastu, říkal, ať si zaplatím, jo, že jsem náklady na natáčení.
jako někdy win-win ani nepůsobí jako vyjednávání. Jo? Prostě evidentně vy z toho máte nějakou hodnotu, já taky, tak proč bychom si něco jako účtovali. Jo? Já, ale ten kufr si přines, ne? Že tam budou nějaký... Sorry, nejsou zadarmo, tisícovky. Hele, a... je elektrika zdražila. Jo, a někdy paradoxně ještě, jak jsou tady třeba ty jo, hudba tanec, jo? Já si můžu udělat domněnku, hele, miluju prostě tradiční cymbálovku, jo? Nebo je to svatba na Moravě, tak, jo? Ale vím, že ty miluješ jako vážnou hudbu a že ty seš DJ nebo jo, a mám rád jako techno house nebo něco a můžu si udělat domněnku, hele, tyjo, on bude chtít jako určitě nějaký techno DJ. Ty si zase řekneš, hele, ona by tam asi radši měla nějakou jako moderní disco rock, třeba, jo, to jsem přehnal, že vážnou hudbu. Takže nenavrhnu ti, hele, pojďme cymbálovka, protože tě, zvlášť, když tu položku řeším už třeba jako čtvrtou, už jsme se trochu zhádali, tak třeba řeknu, hele, tak a klidně může být to disco, co jako máš ráda. Ty si říkáš, že on mi dělá ústupek, tak já řeknu, hej, tak může být disco a od půlnoci DJ. A už si netroufnu navrhnout cymbálovku, protože z domění, že tě nechci naštvat, že bych znova rozdmíchal oheň. Přesto ale se můžu ukázat, že vlastně, když by si ty řekla, že chceš cymbál, tak já řekl, já vlastně taky. Když je to na Moravě, tak pojďme jednou jako za život mít jako pravou moravskou svatbu. Pokud si tohle neřekneme v domění, že tě nechci naštvat, nebo že vlastně ty bys měla nějakou jinou preferenci, a fakt jsem to taky zažil, že jsem pomáhal lidem vyjednávat páru barák, jo, nakonec ten majitel pro někomu jinému, že k tomu nedošlo, ale vlastně, když jsem se jich ptal, proč, nebo jestli teda chtějí kupovat nebo stavět, tak ona říká, ty jsi nikdy nechtěl stavět. On říká, to jsem nikdy neřekl, já radši budu stavět. A se ukázalo, že pro ně by bylo přijatelnější možná místo jako vyjednávat o koupi nějakého domu, že si koupí pozemek a postaví si vlastní. Ale oba byli trochu překvapený, že vlastně ona měla pocit, že on stavět jako nechce. A on říkal, to já jsem nikdy neříkal, naopak, já bych radši stavil, já jsem měl pocit, že ty nechceš stavit. Jo, a teprve u mě si, jako na základě otázek, který jsem jim kladl, tak si to teprve vlastně jako řekli. Jo, tak to je taky někdy zážitek, právě když jako třeba přijdu i do té firmy a je tam třeba víc lidí na té jedné straně, tak někdy je zajímavý, že jako je potřeba zmapovat nejdřív, co je pro koho důležitý a někdy zjistí, že musíš trošku mediovat a facilitovat tu diskuzi mezi nima, aby se oni vůbec shodli, co chtějí, než začnou vyjednávat s tou druhou stranou, protože samozřejmě, když tam přijdou jako čtyři lidi, dva, to je jedno, a nejsou sladěný, no tak těžko můžou dobře jako plánovat strategii a dobře vyjednávat s tou druhou stranou, protože nemají vlastně sladěný, co chtějí oni. Jako. A to ještě hudba je docela měkký příklad. No, tam si, kdyby partnerka byla tyva zarytá veganka a na té svatbě nesmí ani jako žížala zahynout. Jako, jo. No, to by byl, to by tam se lámo chleba. Ale člověče, tak to ještě jaký, jako vtipný, jo, ale já jsem třeba zažil, kdy... Promínáš červený? Jo, jo, rád. Já jsem třeba na vaše se občas lidí ptám, protože někdo říká, v životě to ale nechodí, že by byly někde váhy. Samozřejmě nemáš je tam daný matematicky, ale ptám se třeba studentů a studentek, se ptám, podle čeho si vybírají partnera. Klasika, vzhled, jestli je vtipnej, chytrý, jaký má hodnoty. Jo? A teď je zajímavý, říkám, OK, jak klíčový je to pro vás. Jo? Představ si, že potkáš kluka, který je... není tak hezký, jak bys chtěl, ale splňuje všechny ty ostatní. Jak moc teda ta fyzická atraktivita je teda zásadní, jestli s tím člověkem jako si ho vezmeš nebo ne. Ukazuje se, že fakt třeba u žen, minimálně z toho, co si tam sbírám, že to není priorita, jako fyzická atraktivita. Oni říkají, třeba musí se umět dobře oblíkat, jako, jo, ale nemusí to být, jo, u chlapů fakt je ten jako fyzický vzhled, že většina těch studentů řekne, musí být jako pěkná, musí dobře jako vypadat. No, a finále, pak řešej ty ostatní věci. Ve finále přeci taky důležitý, že hlavně ti musí vonět, že jo? To je další věc. Jako ty feromony musí fungovat. No, to je jasný, no. Ale fakt ty holky třeba říkají, musíme si rozumět. Jo? Musí tam být ta duchovní nebo duševní jako soulad. Jo? Musí třeba vtipnej, no, musí sdílet stejné hodnoty. Jo? A ten vzhled je třeba až na třetím, čtvrtém místě. Jo? Jsem říkal, tak to je vlastně dobrá zpráva pro spoustu chlapů, že se nemusí. Já jsem třeba říkal, kolik těch studentů furt si geluje ty vlasy, aby jako skvěle vypadaly. Já jsem říkal, pro kolik z vás holky je to vlastně důležité? Říká, je pro nikoho. Já jsem říkal, proč ty chlapy utrácejí denně za ty her jako stylové věci, když vlastně těm holkám to nejde. Ale to je hrozně špatná zpráva, protože dobrý, tak teď se nemusím teda starat o svůj zjev. Vědím, že útočíš na mě. Na druhou stranu, teď si budu muset udělat nějakou hloubku, nějakou osobnost, nějaký být šarmantní, děláš se ze mě srandu. Stačí, když budeš vtipnej. Ne? Ne, ty holky právě říkali, že pro ně je důležitý, jak ten chlap jakože o sebe umí pečovat. Aha.
Ale jestli má na těch vlasech jako gel nebo ne, to už je jim jako jedno. Jo. Ale když vidí, že ten chlap je dobře, jako, jo, že nesmrdí, není špinavý, tak to je pro ně jako spíš zajímavější, než jestli jako, jo, má vlasy dole nebo doprava. To je dobrá, když jsi vágus. Jo. No, ale fakt byl zajímavý jeden student, takový, jako to už mi přišlo jako zlatokop, že on říkal, hej, musí být bohatá. Říkal, tyjo, tak to slyším poprvé, to je jako po dlouhé době, že někdo fakt řekl, že jako o co mu jde primárně, že ta holka musí být bohatá. No, a teprve pak řeší, jestli je pěkná nebo a tak ty, jako chytrá. Ty primárně tyhle asi studie modeluješ právě s těma studentama, ne? Nebo děláš je na studentech? Hmm. Tyhle jako srandy, jo, tohle jsou vlastně data, které taky jdou jako primárně ze studentů, ale v některých firmách já ty data nemůžu třeba sbírat, nebo na to není čas. Samozřejmě. A můžu to teda proměnit, pokud to nějak jako provážu to vyjednávání o svatbě a teď teda půjdeme třeba o vyjednávání k tomu, abych měl vyšší plat. Jasně. Dá se ty metody, to znamená, mám to, že když mi záleží na nějaký prioritě a je to významný, tak mám jakoby tlačit a mám být naopak jako měkkých na některých věcech, které pro mě nejsou zase tak důležitý. Hele, co je zajímavé je, že... Nebo teď, prolíná se to? Jo, já řeknu jako věty, který, že jo, když mi třeba někdo řekne, hele, já to chci na Moravě, na svým, a tak první reakce může být taková jako tvrdá, říct, jo, tak hele, na to zapomeň, to neblázně, jako já tam chci mít 200 lidí a přece nepotáhnu 200 lidí jako na Moravu. Když to řeknu takhle, tak tu druhou stranu naštu. Když by to mělo být kooperativní a zároveň jako kompetitivní, to znamená tvrdý, tak já můžu říct, hele, jo, jako slyším, že chceš na Moravě, mohl bych se zeptat, jak moc to, aby to bylo na té Moravě pro tebe důležitý, a už pokud mi ten člověk řekne, že je pro mě klíčový, tak už cítím, že když pro mě ne, tak tady bych měl asi jako být vstřícnější. Když ale slyším, že ona řekne, že pro mě to taky není zase tak klíčový, tak a já vím, že na tu Moravu nechci, tak bych mohl zatlačit trochu víc, protože cítím, že pro mě je to možná důležitější to místo, než pro tu druhou stranu. Jo, pokud ale, a teď já třeba můžu říct, hele, OK, umím si představit, že to bude na Moravě. Jako, není to jako varianta, o který bych neuvažoval, nebo, jo, a řeknu, víc by mi vyhovovalo, kdyby to bylo v Praze. To znamená, dostanu tam i tu svoji potřebu a trochu testuju, jestli pro tebe je to nepřijatelný. Ale furt nabízím, že říkám, jako, ale jako i o té variantě Morava jsem ready se bavit. Pojďme si možná teda říct, jak moc pro tebe je jako v těch ostatních tématech tohle klíčový, jo, to místo. A když mi ta druhá strana řekne, ať už je to partner nebo partnerka, je pro mě jako velmi. Takhle pak nemůže říct u všech těch položek, ty jsou pro mě všechny důležitý. Pak znova ta otázka může být, co to je teda pro to je nejdůležitější. Jo, to už taky hodně lidí neklade. Takže ta schopnost vlastně v tom vyjednávání jako umět dobře, jako i případně pomoct, když ta druhá strana to nemá jako připravený, tak vlastně tím rozhovorem jí to trochu pomoct jako zprioritizovat. No zrovna v tom příkladu té svatby to je asi zjednodušený i tím, že ty vlastně máš ty parametry navíc toho, že znáš tu druhou stranu trochu. Nebo měl bys minimálně, když si bereš. Jako jo. Že víš, že si ta partnerka je teda jako ta spíš ten operativní typ, že prostě se s ní jako domluvíš. A nebo ten, kdo prostě s tebou bude bojovat o každý ústupek, o každou výhru. A promiň, plus máte specificky, jakože oba vidíte, co je ten cíl, že jo? Snad. Jo, měl bys. Já jako mám, pro mě vyjednávání, protože tím, že jsem psycholog, tak pro mě je to věda primárně pravděpodobnostní. Mm-hmm. Jo? Samozřejmě to, co, proto já třeba nemám rád ten název nikdy nedělej kompromis. Jo? Mně ten výzkum ukazuje, že jsou situace, kdy určitě ho nedělat. A jsou ale kdyby situace... byl 98% nedělej kompromis, tak se jsi pohled. No, řekl bych, že jako často nedělej kompromis, ale někdy jsou situace, kdy dává smysl udělat. Jo. Mm-hmm. Prostě je to o tom, že někdy jo, někdy ne. Ale to je přeci to odvěký, jako to je úplně ve všem v životě. Prostě nic není černobílý. Jo. Že jo? Nic není nula nebo jednička. Jako. Když někdo řekne, argumenty nefungují, tak já znám situace, kdy nefungují, a jsou situace, kdy naopak jako fungují velmi dobře. Jo, takže jako zase je to víc o kontextu a to je právě o kontextu, když říkám tohle, jo, tak zase taková úsměvná jako historka, právě jeden účastník, který byl takový zemitější, jo, velmi racionální, milý chlapík, ale jo, dělal takovou jako technickou pozici, tak říkal, hele, přesně tohle jsem udělal, jo, přijdu domů, plánujeme svatbu, přitáhl jsem flip, lepíky, prostě jo, fixky, nalepím to na ledničku, počkám, až přijde jako ta budoucí jako manželka, jo. A říkám, že pojďme jako dohodnout tu svatbu. A ona mě koukla a říkala, tak s tím běž do prdele. Já nebudu plánovat svatbu nějakýma lepikama, jako na flip. Jo, takže to vlastně poslala do prdele. Jo, takže přesně, někde to může zafungovat.
a někde to prostě není, protože hele, to bylo taky třeba zajímavý, jak teď jsem se ptal třeba kolik vlastně, protože jsme řešili třeba se studentama předjednávání a někdo tam právě položil otázku, jak moc třeba některé ty věci, jo, třeba v některých smlouvách bývá, hele, kdybychom se náhodou na něčem neshodli, pojďme už teď dopředu si dát, jako, že se nebudem soudit, ale že třeba půjdeme k arbitrovi nebo tak. Říká, jak často se to děje. Já říkám, tak to je stejný taky se svatbou. Předmanželská smlouva. Jo, kolik lidí, jo, jsou lidi, kteří ti řeknou, počkej, ty chceš předmanželskou smlouvu, jako na co narážíš, ty mě nemiluješ, nebo a ztratí to tu romantičnost. Jsou lidi, kteří řeknou, jestli chceš předmanželskou smlouvu, tak ty čau, to jako takhle racionálně, já to nemám. Hele, a fakt jsem se ptal třeba a i studentky jako říkali, že jo, že třeba, já nevím, kolik tam bylo, 4 ze 14 studentek říkali, že samozřejmě, že jsou pro jako předmanželskou smlouvu, že na tom jako, že to je pro ně důležitý. No vy teďka neberte mikrák, ani ty vitamíny, jenom prostě to na mě zaměř a uvidíme, jak to bude fungovat. Jasný, tak jo, ale akce. Lidi, já fakt nejsem žádný youtuber na to, abych vám tady říkal, že máte tohleto video lajkovat, anebo odebírat náš kanál. Ale musím vám to říct jako dospělý člověk. Protože pokud na ty dvě tlačítka nekliknete, tak YouTube, Stream.cz, sociální sítě a veškerý podcastový platformy lavi na mě. Veškerý podcastové platformy nebudou vědět, že se vám to video líbilo a že vám ho mají začít doporučovat. Jo a pokud se vám to nelíbilo, tak se aspoň podívejte na náš web aroha.cz, kde prodáváme ty nejlepší a nejkvalitnější vitamíny, které se u nás dají sehnat. Jo a pokud nechcete udělat ani nic pro vaše zdraví, tak nám napište aspoň nějaký vošklivý komentář nebo zprávu, protože takhle ten internet prostě funguje. Lavě, to bylo asi dobrý, ne? To už můžeme brát. Skvělý, dobrý. Jo, nebo ještě něco? Mrtí tam.